Zuzanka. A my bychom dneska chtěli poděkovat komu, Zuzanko? Natálce ze Slovenska. Protože ona byla hrozně hodná. A dala nám spleškví. Spleškví nám poslala, my jsme jí poslali šugr. Ale ta Natálka nám k tomu tady ještě dala čokoládu a bonbonky. Takže Natálko, my ti strašně děkujeme, ty jsi strašně hodná holčička. A my jsme spleš neměli a Zuzanka z ní má moc velkou radost. Takže opravdu děkujeme. A ani bonbonky, to jsme nečekali s čokoládou, Zuzankovi. To je hodná Natálka. No a my bychom chtěli ukázat, co ta spleš dělá. Protože my jsme tu spleš měli venku. A protože tam je dneska venku velká zima, tak jsme si hnedka všimli, že ta spleš... Můžeš, že ta spleš tady má hvězdičky ve studené vodě. Ale co jsme teda ještě dneska zjistili... A co my teda vždycky děláme jinak? Tak venku, ta spleš měla i ty šatičky, se jí zbarvily tady dole na tmavě růžovou. Zuzanka vám to ukáže. Ukáže i ty šatičky, Zuzanko. Jo, ty šatičky. No a my teda vždycky, když ty LOLky namáčíme do té studené vody, tak my jim sundáváme ty šatičky, takže my jsme dneska přišli na to, že možná některé LOLky mění ty šatičky, jako tady ta tady dole, ty proužky růžový. Dej to do té teplý, Zuzanko, aby bylo vidět, jak to zmizí. Ty proužky. Dej to do té teplý. Tam nejsou. No a my jsme vždycky LOLky slíkali, když jsme je namáčeli do vody. A to jsme teda asi udělali pěknou hloupost. Protože oni asi i ty šatičky některý mění barvy. Takže my budeme muset udělat znova všechno. I se šatičkama. No a tady ukaž ty hvězdičky, Zuzanko, aby to bylo vidět, jak má kolem očíčka. Je to vidět? Jak tam má kolem očíčka ty hvězdičky? Namoč to ještě do té studené vody. Ono možná i takhle to bude vidět, když to obrátíš, Zuzanko. Takhle, takhle a takhle. Že to bude vidět i v té skleničce, ne? Jak tam má ty hvězdičky. No. Protože tady v té teplý, když vám to takhle ukážeme, tak tam zase zmizejí ty hvězdičky. Můžu? Můžeš, ukáž to. A my vlastně to ještě ani nevíme, ta bude plivat, vej, Zuzi? Já. Tak to ukáž. No hlavně neplivni takhle do té kamerky. Ale špatně jde to zmáčknout, vej. Ukáž, můžu to zkusit? Mhm. Já to zkusím. Mami, já se potřebuji něčeho utřít. No tak já ti dám utěrku. Vydržíš? Ne. No, plivé. Nevydržím. No takže ještě jednou my děkujeme fakt Natálce. Takhle máme k tomu ještě třpitivý pitíčko. Možná není barvy i to třpitivý pitíčko. Ale my máme díky Natálce už všechny třpitivý LOLky ze série 2. Takže Natálko, ahoj, my tě ještě jednou zdravíme, Zuzanko, zanávej. A řekni, a moc děkujeme. A moc děkujeme. A my jdeme na ty bonbonky. My jdeme na ty bonbonky.